Tak. Jo, a minule jsme skončili tady na to, tom dungeonu, kdy jste vlastně dostali ten prsten, pro který jste měli přijít. A teďka záleží na vás, jestli si řeknete, že prostě půjdete zpátky nebo prostě máte zbytek. Prostě máme zbytek. Dobře. Umřeme ještě Parker. Pak budete všichni varloci. Více lidí to posadlí demonem. Ne, tak třeba u Realka nebo u Eagle, tam může to přijít ten jejich bůh, který věří, takže ne, dneska nemůžeš. Not today, Nick. Tak poslední byl Eagle, a tipné a zároveň zajímavé. No, tak už si to je pravda, tak. Tohle jsem měl tady, do. To jenom takhle, že prostě začneme zase znovu, abychom zase měli zase tu něco to tak jako poslední. Tím pádem začíná hra like. Já se ještě podívám na torčku, jak dlouho svítí. Hodinu? A mezi tím Hronek začíná tak na zároveňní hru. Tak jako jestli jsme tam spali týden, tak to asi už ta torčka zasla. Ne, on furt se bere to, že se to v podstatě projele, jakože jo, ten dungeon, jo, protože každá, každý ty kolo má přibližně 6 sekund. A jo, trošku hoří hodinu, jo, a ale když jsme pořadili ty kola, tak určitě tam bylo hodinu. Protože to by muselo být jenom 600 kol a to vím určitě, že jenom běhlo. Jo, značka hoří hodinu. Tak jenom ten prsten si vzal kdo? Já. Protože dobře. Nikdo jinýho nechtěl. Já nemůžu. Dobře. Protože mám nad hlavu skurvenýho čarta. Ok. Jo, takže v tom případě to sedí to. V tom případě Hranolek to má svůj tak. Já nevidím mapu, já vidím černé obraze. Posuň se trochu na ní. Jo, ono to. Ono je velká, víš, ta hrobka. Takže voda se nejdřív mapu, to je nejlepší začátek. A potom se nejdí, kde jsme. Protože je dost možný, že se hodil zrovna do té části, kde tam už jste vůbec nebyli. We are in this location. Ale já vám takhle ukážu, jak to vypadá, ale já zase nechci tady dělat metagaming, že jo, tady to je ještě daleko vidět. A plus tady jsou ještě skrytý věci připravený. Oj, takže momentálně místo toho, abyste se čekali v propasti, tak budeme ťukat na zdi, jestli tam není nějaká skrytá věc. No to můžeš, to ti nezakazuju. Takže kdo má ten Great Sword, s tím se to v Dark Souls dělalo nejlíp. Vždycky bum, vždycky jeba do té stěny, vole. Jo, pokud že musíš si dělat poznámky, takže co? Co? Ne. Jo, vzpomněl jsi si to, jak jsme tam... jak je tam předtím, to už se obrne nějaký stat, a teďka nevím, který to byl. No, mám tam, upadl mi roh, minus 2 síly. To jo, ale předtím, on ti neopadl roh, on ti znovu narost. Respektive ty rohy si ti, tvoje rohy veďka mají nový tvar, ale myslím, že jsem předtím, jak jsi dostal půjčuní nebo něco takového, tak se ti něco brou, tak něco tam bylo. No, dvě síly. Ještě předtím, ale. No jakože... teďka jak mě poslal démon, tak jsem si ubral sílu a předtím jak mě jebnul ten zombík nebo co to bylo po hlavě, tak to jsem taky přišel o dvě síly. To taky bylo dvakrát síla, jo. Okay. Jo. Oj. Dobře. Já jsem za to, že ti ubral dexteritu, ale dobře. Nope. No, ale i když. Já jsem se pak myslel to. No. Já jsem se mohl, když jsem půjde na předchozí díly, že jo? Cajk. Okej. Dobře.
Ještě něco chceš dělat, nebo končíš svůj tak? Jo, pak to je vždycky, že pořád máš bonusu v akci. I run very fast. Pokud to dá všechno, chosí na tahu. Takže... Cože? To jsem nechtěl. Počkej, tak ne, tak tohle jsem chtěl. No, jak se posunu třeba sem, přeběhnu hranolka. A tím končím. Vystačí ti na toto. Ještě někdo nezapomíň, že pořád se musíš hýbat skrz dvě se, jo? No, to, že se teďka musí domů, ještě neznamená, že můžeš chodit skrz dvě. No tak jsem posunul sem a řekněme, že to je dobrý. Dobře. Hele, no, co... Hranolku, co... Neví, co může. Co Mr. Boomšvác? Ten dneska je furt aktivní, pokud si ho na to nedal dopryč. Já se ještě ti podíval na ten... Prdele, já jsem na sebe kejdnul, vole, jídlo na prdele. Výborně. Teďka nevím, proč jsem udělal tohle, to budíš, to. Já se vezmu jinačí. Tak. To bylo tady spiritual weapon. Duration minute. Tak. A já nevím, jak, jak dlouho jsem měl linku, ale kdyby to může šipit, bude ta spirituální zbraň aktivní a pak... A protože má tu duration minutu, no. OK, Eagle. A já si ještě vyměním sluchátka, počkejte. Dobře, dostaně hranku v tak, takže... Chvilku vás neuslyším. Teďka můžete nadávat. Kurva piča rododendron. Počkejte, jaká díra je jaká? Jo, tahle je taková a tahle je maková. Jeheheheh. Tak šup šup. Šuk šuk. Prdele, tohle si dám na hlavu. No já už vás zase slyším. Ach jo, koda. Jebej se. Hala, ne. Tak, nový tričko, nová šance se pokydat. To bych taky mohl už dát do prdele. Počkat, já hraju? O. Jo. No. Mr. Boomšovac. Já udělám jednu věc. To ne, tady dělám. Počkej. Incredible page. Jo, takhle. Tak to ne. Takhle, že ti potom to je, že když zakážeš na ten spell, tak... Může potom jít ještě jako bonusovou akci. 30. Což jako tenhlecky svým způsobem, ty by si udělal nový pohyb, jeden dash, pak by si použil tohle, tam měl by si dal vždycky druhý dash. No dobrý. Co tam nějak, já se tam nějak do doběhám. Takže toto ti v podstatě umůže, takže můžeš potom mít ještě další dash jako bonusovou akci. Spíš to řeš tak, že se hoďte semhle, pak se hoďte takhle, že jo, a potom to řeš tak. Už já vím. On ti to pojede diagonálně, že jo, a skrz dí, skrz dí nemůžeš. Já vím. Tak, Lehráňa. A Mr. Boomšvác. Jdu sem. Okay. A tohle jde sem. A jdu tam do země. Tam už jsem byl, já to nakreslím. Ano, byla tam místka. Takhle, v těchto místech. Jo, ty zbraně už tam nejsou, on už se jako si vzal. Není. Nějak kdo si se vzal tu, co to bylo, ta palice, co vypadá jako pazoura. Já
nevím, jak se to jmenuje, tak si to myslím, že to vzal Rano. Derek. To ne. A pak ještě někdo z vás má ty tu holku na magický střele. To je moje. Jo. To spíš to. Jelikož ty umíš, to jenom takhle, že taková rada, že jelikož ty umíš Magic Messiah, tak to dá dobrý dát někomu, kdo to neumí. Jo. Protože víš co, ber to takhle, že to je to zbytečný. Protože ty už dokážeš kásit Magic Messiah. No jako, tak tam je, pět chargí Magic Messiah. Jako jo. Zatím nechám, než najdu něco lepšího. Okay. Blade of Bludgeoning. Mm-hmm. A jo, vlastně. Kosíku můžeš se hýbat. Oh, hello. Takže, já jsem posadlý pekelníkem, tak tam naběhnu takhle. Jo, jo. I don't live on this planet anymore. A to je všechno. Dobře, ale jídlo. Dobrý, nebyl jak tady ty check. No, tady ne. Tak končím. OK. Hranoč. Jako můžu dát check je furt fun, jako jo, ale... Já jsem teďka vstál, takže teďka na to pak nemohu hlát, jako bych tady vás nechával házat. Už ani někdy příště. Pokud samozřejmě narazíte na připravenou trapu. To mi zdá, že slyším zvuky skeletonu z Minecraftu. Možná tě to. Máš slyšiny. Mám haluze. Ušní haluze máš. Ty vole, ten byl. Rolko, si říkám pohnout, nebo tady to stačí? A jo, já jsem si všiml, až tě jsem... Hnolik spinka. Tak, toto bylo si, že bylo čtvrtý kolo, takže na další kolo dítá spiritální zbrojit. Oh no. Hnolku? Kolik jsi si toho naspal za poslední 4 dny? 9? Čeho? Brambor? A strmalo za sekundu. Oh. Tak kdy to bylo? Včera před FGM jsem stál ve dvě. Odpoledne. Včera jsem nešel spát. To já jsem dneska stával 7. Ale já se v klidu spím. A Marfa než šla do práce, tak prostě tam nalezla zpátky. A well hello there! A vole... Tam byla hodinu a jsem pak byl prostě, vole, probraný už. Mhm, jasný. Tam fackovala, vole, všechno takový. Jo, jasně, chápu. Dobře, ty zpátky do hry. Nikdo na úsledně chceš plnout, zůstaneš tam, kde jsteš. Takže to je hezky, že pořád máš dash. A dnes jsou tadyhle a tadyhle. Takže v jakých dveřích je past? Jo, jak jsem říkal to, že jak předtím tam to vypadá v pohodě, tady ty vypadají sníle, a tady ty dveře taky vypadají sníle. Jo. Já všude to, že ale jinak podlaha zdi jsou v ruce, pokud je to prostě ten smokestone, jak je to český. Takže tam jsou plesnivý pasti, takže budou dávat menší damage, nice. Ne, no, takže spíš jako, že to zelo je sníle, jako, že tady už je víc vlhko. Tam jakože to furt budou no, dávat poison. Tam je vlhko, jo. Jo, tady už je možně vlhko, tady už je ta částka, pak která je vlhká. Chci si ještě někam nám pohnout, nebo finý to? Já? Jo? Ne, už nikam. OK. Já jsem dělal moc dopředu, to je. Takže mám pocit, že to, že jsem asi kliknul jen dvakrát, to je jedno, Eagle, pojď. How about me? No. Protože já mám pocit, že to, že se jel moc rychle, to je. Oh.
Jo, protože ty jsi tam přiběhl, že jo? A pak nenušil Hronak, říkám, to je nějaká blbost podle mě, to je... Tak jedu sem. Okay. Tak Hronak se zastavil ve dveřích a že bum bum švat do země. To jo, ale pak jsi šel ty, že jo? A pak nenušil se Hronak, říkám, to je nějaká blbost. Já jsem se musel dvakrát umět kliknout. Tak, teďka to zase dáme zpátky do počátku, takže teďka jde zase chlasí. No, hello. Takže já... Máš ze dvou dveří na výběr. Já zkusím jednu věc udělat.